Vsadím svoji levou kouli na to, že ačkoliv jsme se Sešejem právě posunuli o celých 20 let dopředu v příběhu, tak pořád bude mít tu svoji starou dobrou Morrigan a za celých těch skurvených 20 let na ní ani jednou nešáhnul, co se týče upgradeu, a zase to bude celý na mě. Každopádně zdravím mu 7. části naší Let's Play série na hru Templar's Creed Rogue. Teda vlastně... to nebyl ten název, ale to je jedno. Nicméně, máme tady teda trošku systémový glitche, jak můžete vidět, jelikož tahle vzpomínka je hodně trhaná. Vlastně, jak nám bylo oznámeno, tak tady máme 20 let mezeru, co se týče těch genetických vzpomínek, a jediná navazující vzpomínka, vlastně po tom, co ten Shay spadl z toho útesu, vlastně u té Achillesovy Chaidy, jak ho tam pronásledovali, tak je tahle sta o 20 let později na neznámém místě. A teďko bychom teda jí měli pořádně prozkoumat, aby jsme zjistili, proč vlastně Shay se vydal na tohle to místo, jak to teda vlastně přežila. Vůbec je to prostě ta nejbližší vzpomínka, takže se na to podíváme. OK, jinak samozřejmě děkuju za vaši enormní podporu této série, opravdu si to moc vážím a pokusím se i nadále přinášet každý vlastně vždycky nový díl každý den, takže tak, a výborně, teďko jsem se nádherně rozsekal. To opravdu jsou ty zkušenosti na levelu 9000. Moment, tady někde mají být nějaký kriminálníci, nebo tak něco tu máme najít a těžko říct, kde přesně budou. O bingo! Vous l'avez trouvé? Ouais, Benjamin Franklin est à Notre-Dame. Si on se magne, on devrait le rattraper. Arrêtez de vous branler! Allons-y! Benjamin Franklin. That's who Shay is after. Franklin traveled to England and France, and that guy said Notre-Dame. Shay must be in Paris. Time to show me what you got. Eliminate the threat. Protect Franklin. Takže my teďko tady musíme chránit Benjamina Franklina o 20 let později, no ne. A hoši teďko mířejí přímo do katedrály Notre Dame, protože tyhle ty skurvy syni, no jsme v Paříži, dámy a pánové, jsme v Paříži, a ne, Unity a Rogue se začíná trošičku propojovat, jelikož ono by bylo moc mainstream, kdyby samozřejmě mezi 4 a 3 bylo Rogue. Ještě do toho musíme jak zaplíst Unity a jsme v tom až úplně po sračky, teda po uši, ve sračkách. Teda, co se týče historie. Takže tak, no, aspoň to máme takhle... A je. Hoši, jedem. Tohle z toho stihnu. Jo, to máme prvního. Teďko tady naběhneme na druhýho rovnou. Pojď sem, ty skurvy, synu. Oh yeah, pojď baby, 1v1, hajzle. Ty bych měl mít už mnohem větší skill, poněvadž jsem teďko absolutně totálně vymástrovaný Shay ve svých nejlepších letech, jak je vidno. Tak počkej, jo, my máme jenom Hidden Blade, jo, jsem si koukám, že nemá žádný kord, Shay tady uhněte ženský, nebo kdokoliv to kurva byl s parukou, na, ty nedojdeš tam, kam potřebuješ dojít. Tyjo, to je ona! Ne, to ještě není ona, nebo možná jo. Il ne nous échappera pas cette fois. Shit. What happened? That's all the data we have. We can't explore this memory further. For now. Shay couldn't have died, then appeared in France 20 years later. We're missing something. Shay's memories are scattered in chunks throughout the cloud. The servers are messed up from the virus, so we can't access all of Shay's life at once. Takže mluví tady o to, ta naše manažérka tu mluví o tom, že teda ty Shayovy vzpomínky jsou roztříštěný play po celém cloudu a nemůžeme teďko momentálně s tím virusem, který je tady, s tím virem, který je právě tady v těch kancelářích, tak ho nemůžeme tak nějak, nemůžeme prostě zpřístupnit celý ten jeho život naraz. Shay Cormac is an assassin. But he is unlike the ones you have used for your entertainment products in the past. I believe Shay may be the most important assassin who ever lived. Your research will help me achieve something I have wanted for a very long time. Shay's story may have something to offer you as well. There's another server we can access to get to the next chunk of Shay's memories. Excellent. I'm gonna need the numbskull back if we're gonna proceed. Your next task is clear. But please reflect. Dobře, pane, dobře, vypadá spíš jak nějaký válečný veterán nebo tak něco, ale... Potřebujeme další vzpomínky, slečno. I got tired of waiting for Melanie's stupid repair crew, so I got this piece of shit working well enough to get you to the lobby and back.
I'll get your animus prepped while you're downstairs. No to je parádička, takže je. Skvělý. Tak já si teďko tady sjedu pohodlně dolů. A zatímco ona, počkej moment, co tady potřebujeme lobby, potřebujeme lobby. Sjedeme si dolů do lobby pro kavčo, najdeme tam zase našeho oblíbeného pošťáka a pozdravíme se s Melanie. No tak to je hrozná pár, to je tragédie. Tak, co tu máme zase za zprávěčky, tablet dokument, Arno Dorian, Triumph of Borgias, dobře. No, výborně. Jo, takže my musíme jenom tady triviálně jít hacknout další posranej server, samozřejmě, kvůli tomu, aby jsme teda tady, aby jsme mohli zpřístupnit další kus těch Shayových vzpomínek. Tak, myslím si, že tohle to bude úplně super gigantický těžký puzzle. Úplně vážně, level black hole. Počkej moment, co my potřebujeme, jo, jasně, jasně. Takhle, a... Vážně. To jsou opravdu gigantický hádanky, tohle z toho, kurva fix, tříletý mimino by tohle z toho vyřešilo. Ale nebudu si stěžovat, že jo, protože my chceme kuchat. Who are you? Don't you touch her! Oh, for God's sake, restrain him! You, give me the child. Oh, shush now. You all right? Elena! Calm down, Mr. Berg. I promise you I won't hurt your daughter. Who are you? My name is Warren Vidic. I work for Abstergo Industries. You quit the Uti Yaga Regiment and became a freelance mercenary in order to afford better care for Alina's cystic fibrosis. How's that working out for you? Arkele! I have an offer for you. I don't work for people I don't know. It's not that kind of offer. I'm going to remove an item from my pocket. What is that? This little pill? It's actually for her. Go on, little one. Have some medicine. Stop! There now. Isn't that better? This pill will cure her. It isn't on the market. But it can be yours if you agree to participate in a little training program I put together. What does Abstergo need with someone like me? Oh, you won't be working for Abstergo. However, if you perform, Abstergo could work for you. I want one thing before I agree. Name it. That one there. He upset my daughter. I understand. Gentlemen, release Mr. Berg. Jenkins, give him your gun. What? Now! Yes, sir. Satisfied? It's a start. Kurva fix. Great job, Nopskull. Data we have is pretty raw, but it's enough to move forward. Get back up here, double time. It looks like restoring servers also clears the virus from some of the other systems. You are making excellent progress. I'm eager to see what Shay will show us next. Oh. Clearance will also let you into some of the other parts of the building as well, if you need to stretch your legs in between animus sessions. No jistě, že jo, samozřejmě zajímavý, ale že proč zrovna ona po mně chce, abych hackoval jako tady různě záležitosti. Kurva fix, teď ona pracuje pro tu společnost, jako... To si musí hackovat svoje vlastní soubory, hoši, vy v tom tady máte do piči bordel. Ale tak dobře, dobře, mě to nezajímá, protože já si jdu zpátky do svého koutečku a tady si budu pokojně fapčit, ok, tak napojit se zpátky. Oh yeah, už chci zpátky svýho še, protože teď je pěkně drsnej, takže... Se podíváme, že bychom získali tu část paměti po tom, co teda šej...
If I said that was the craziest shit I'd ever seen, would that be the most obvious statement ever? Shay has been through a severely traumatic experience. Okay. Second most obvious statement ever. Continue exploring his memories. The best is yet to come. Good to see you're feeling better. Thank you. Mr. Finnegan, was it? Sweet Mother Mary. Have we taken in the village, idiot? Barry! Remember, Shay, I'm Cassidy, and this is... Barry! You've been ill for weeks. I hate to have been a burden. See? He's a civilized fella. Aye, for a clumsy deckhand. Probably fell off his ship half drunk. Barry! He's right. What do y'all want? What's going on? Zdá se, že tady páreček si mě, se mě tady ujmul po tom, co... Potom, co jsem vlastně slítnul z toho útesu, a i to, že teda hodně těžký zranění tady máme, se kterým, jestli teďko nás tady někdo napadnul, vzhledem k tomu, že jsme slyšeli nějaký bordel dole a nějaký to ženský řvaní, tak se asi těžko budu moct bránit, protože nemám ani žádný Hidden Blade, abych tedy... Ale musím říct, že mají teda hodně... impozantní baráček tady, parchanti. To asi nebude úplně nějaký nejskromnější sídlečko, akorát že a kurva. Stay out of this, you fool. But I was going to, but now you've made things personal. Tak, a najednou jsme zázračně uzdravení a jsme zpátky samozřejmě. Tak pojď, baby. To, že mě předtím bolili žebírka, že jsem měl pár rozdrcených kostí, to se teď samozřejmě extrémně vynuluje během vteřinky. And don't come back! Thank you, Shay. In my younger days, I could have taken them one-handed. Why were these men bothering you? Ah, the usual. They feel they're owed money because they're not Harmon's citizens. Mark my words, those gangs are going to be the downfall of this city. Wait here, I have something for you. Won't do you any good walking around Starkers. Here, try these on. They were our sons. I suppose if you're looking for trouble, you'll be needing these. Thank you. Don't you look a right gentleman? Cass. Did I have a book with me? Just those peculiar weapons. Thank you both. If you'll excuse me. The manuscript is at the bottom of the Atlantic. Asi se radši nebudu ptát, kde... No vlastně tuhle tu uniformu jsme dostali, jasně, že jo. Tu jsme dostali od nich a zbraně našli. Co pak to tu máme, ty skurvy synu? Máme tady muset něco vyřídit, no dobře, v tom případě. Tohle jste hustý. Tak jo, jsme zpátky, máme nový oblek, máme zpátky svoje staré zbraně, všechno při starém a vypadá to, že už mi to zase běhá. Jo, já jsem si vybral špatnou stranu, o vážně, schválně, jestli ty si vybereš tu správnou stranu mýho Hidden Bladeu, ty čuráku zasranej. Hehe. Tak pojď, chlape. No dělej, Shay, už ho chytni, ty vole, už ho sejmi. No, vida. Už by ho jenom zabít? What have you and your friends got against the Finnegans? I got no gripe. My boss sent me over. And where is he set up?
You can't miss it. There's always black smoke rising from the courtyard of that building. Dobře tedy. Děkuji za informace, skurvy synu. Teďko si lehni. Kde to vlastně sakra jsme? A my teďko budeme muset vzít headquarters, celý vlastně velitelství tady toho gangu. A to bude super. Tak jo, Shiovi to sluší, mám zpátky svůj culík, vypadá teďko teda starší, když se ho holil. A jo, vypadá to, že teďko teda, on se ptal vlastně těch dvou, toho chlápka a tý ženský, jestli vlastně ho našli, oni řekli, že ho našli jenom s těma zbraněma, ale že u sebe neměl žádnou knížku, že u sebe neměl ten manuskript. A Shay si teda teďko myslí, že ten manuskript je v tom případě na dně oceánu. Otázka je, jestli tam doopravdy teda je. Jestli náhodou právě, jasně, tak. Myslím, že to? Gang leader bude takhle se schovávat, aby mě mohl napadnout, jo? Co to, sakra? Dobro, zase to jsou nějaký novinky, který teda neznám, že tady je nějaký gang fryer, který... Aha, ten po mně takhle vyloženě půjde. To je zajímavý. To vypadá, že on bude mít nějaký hodně specifický schopnosti, se kterýma tady na mě bude někde číhat a pak tady po mně veselé vyskočí. OK, tak já tady použiju svou starou dobrou vzduchovku, kterou ještě budeme upgradeovat a spát do ní. To se nemůžu dočkat, až budu mít ten granátomet. To bude taková delikatesa, vážně. Tak, Greenwich, jsme v Greenwichi, super, tak to jo. No, tak to jsme trošku daleko od toho, co jsme byli naposledy, ale i tak to postačí. No, vida, to bychom měli. A tady seš, ty zmrde. Dobrý, tak jo, myslím, že gang leadera bychom asi měli. To vypadá to, že by tady předvedl něco opravdu, že by tady předvedl něco luxusního. A výborně. Loďku máme zpátky, tak to je super, jen co rád, ještě jsem ji neviděl, ale vsadím se, že tady už někde bude čekat, aby jsme ji zase vylepšili. Ono to dává smysl, že budeme hrát takhle, že se nepřesuneme hnedka o 20 let, že to bylo jenom jakoby pohled, kde vlastně to bude za těch 20 let, protože teďko my se musíme vrátit semhle a začít upgradeovat zpátky svoji loďku, projít si těch 20 let postupně. Don't make this difficult for yourself. No, ne. Dobře. Ty jsi ale vážně stupidní skurvy, myslím, že si tady vždycky... Ty si vždycky musíš kuchnout toho svého kolegu, že jo? Jo, a pak ti ani nepomůže. A hlavička, jasně, že jo? Hlavičku máme všichni rádi. Ne. Kurva, já ho vždycky chci odrazit, když on začne dělat tohle. Pojď, hoď mu tu obranu. V obranu mu dej. No. Tak, super, teď bychom se odtud mohli možná dostat. Šej, ty vole. O tomhle jsem přesně mluvil. Musíme si regenerovat trošku zdraví. Vypadá to, že po tom, co jsem tady dostal teda po tom pádu, jsem tady teďko bude chvilku trvat, než se do toho zpátky dostanu, ale myslím si, že budeme za chvíli úplně v pohodě a budeme zase likvidovat jako za starých dobrých časů těch prvních 6 epizod. Tak, to bychom měli, ono stačí tady jenom ufiknout tu vlajku, což, takže já ani nemusím tady ručně likvidovat každýho zbývajícího koňomrda, což je dobře. Tak, co pak to tu máte, vy hnusáci? Moment, to vypadá jako... No, tak to bychom měli. No nepovídej. Takže my máme tady normálně New York, my jsme v New Yorku. No tak to potom jo. Manhattan. Waterfront, Greenwich, East Village teda, King's Farm a Stevenson Farm. Mhm. No takže to je rozdělený takhle na celý oblasti a je to jedno velký město. Be at ease, Master Cormac. We are friends. The Finnegans were worried you might take matters into your own hands. I am Colonel George Monroe. Colonel? I came to help, but I see I am late. Thank you for dealing with these foul criminals. They were a blight on New York. What do you care? You redcoats are nothing but landlords. The townsfolk here are grinding away, trying to make a living. I cannot blame you for having that impression. Some of my comrades have been less than helpful. But I take a different approach. And what is that? I care.
I want to see these colonists safe and prosperous. Noble words. Perhaps actions will convince you otherwise, Master Cormac. Takže my tady budeme mít, Reclaim what they have stolen. My tu teda budeme mít zároveň normálně otevřený moře a zároveň i jedno opravdu hodně velké město a tím samozřejmě nebude nic jiného než New York. Tak, penízky. You said you were a friend of the Finnegans. I am. Their late son worked for me. You are much like him. How so? He cared. And he wanted to do good by the people. We shared a dream, he and I, that of making the world a better place. Mere survival is not enough. Full bellies, warm clothing. Freedom from want is the greatest freedom of all. It almost sounds like you have goodwill towards the people you govern. I do not govern, Master Cormac. I merely assist. Takže tady opravdu je vidět, že oni zkombinovali Black Flag a dali do něj trošku toho Unity, že tady máme zároveň právě velký město, ale... We can make it better. Urban renewal is a new science, but one that has already proven effective on the continent. I've arranged for resources. Use them. Aha, renovace, jasně. Takže budeme tady normálně sbírat peníze z ekonomických zón, který budeme osvobozovat, z budov, který budeme renovovat. OK, na to potřebujeme tady normálně suroviny, takže když to takhle potom a zvýší nám to příjem vlastně těch peněz. Takže to vlastně třeba je opravdu, to je docela hodně pěkný, bude se kombinovat jak to velké město, tak širý moře. No, takže máme misi teda, misi máme hotovou, nenechali jsme se střelit, no ono to prošlo skrz ta kulka, nebo já jsem to tam nevyblokoval úplně 100%, ono to sice kuchlo toho zmrdá, ale nevím, že to úplně nejlíp. No tak teda omluvte mě, ale tohle to se mi hodně líbí. Já jsem teda od Rogue očekával, jo, lepší výkon než Unity, ale tohle to jsem teda neočekával, že to bude brát až na takhle krásnou úroveň. Tohle je hodně pěkný, no, ono to samozřejmě nebude nějak extra velký, ale už jenom to, že jakoby ta možnost tady je a že koukám, že tady toho je opravdu hodně, co se týče sbírání a podobně, to je rozhodně pecka. And he may have a point with everything that has happened. Tak, jasně, Mila, teďko jsem si vlastně, já už jsem dávno chtěl zkusit nějakou tu tavernu. But maybe there's a future for me here. And maybe, just maybe, I can do what's right this time. I should head back to the Finnegans. Let them know I'm fine. Ano, samozřejmě, vrátíme se zpátky k Finneganům, který se mě ujmuli, ale nejdřív musíme osvobodit to nejdůležitější místo v celém New Yorku. Hospodu! Ha! Tak, čuromrdi, mohl bych vás vyzvat k tanci? No je, tak to máme rádi. Tak pojďte, chlapci. No výborně, jsem moc rád, že samozřejmě přijdeš, půjdeš na barel, ty čuráku. Koho tu máme dalšího? Kdo půjde na stůl? Ty půjdeš na stůl? Tak si tady pozluž! Na já. Tak, ještě někdo? Máme tady ještě nějaký zničitelný objekty? Tamhle vidím ještě jeden stůl, který by šel použít k našim účelům, nemyslíš? Ne? Tak dobře, tak v tom případě tě rozsekám úplně normálně na solíčko. Tak, to bychom měli. V Greenwichi máme teda, jo, tady můžeme získat informace, co pak tu ještě máme dalšího? Můžeme tady, cože to? Jo, budeme hrát nějaký hazardní hry, ok, dobře, myslím si, že asi tohle to nebude pro mě, ale je to super, že tady jsou takovýhle možnosti, když už za tu hru utratíte plnou cenu, a tady můžeme hrát, jo, jasně, že jo, ok. A tady taky určitě ještě bude jináčí hra, nebo to je, jo, to je zase to, ok. Tak, hospodu bychom měli, v tom případě sice nám tady nenalili zadarmo, za to, že jsme vykopli ty zasraný parchanty, ale tak, co se dá dělat.
Nicméně, porozhlídneme se tady, dneska už na hlavní misi nepůjdeme nebo takhle, ani na širý moře, spíš si tady teďko ještě v těch zbývajících minutkách určitě si osvobodíme, no tamhle na to musíme vylíst, to je celkem jasný, protože potřebujeme mít správný rozhled a pak se ještě podíváme, jestli by tady nebylo něco, co bychom ještě mohli prubnout, potom nějakou třeba tu další economic zone nebo uvidíme, co se tady naskytne, že ano? Jo, občas se naskytne samozřejmě nůž ve vašem břichu, občas se naskytne úžasná příležitost. Tak, přijel. Vypadá to prostředí, vypadá hodně pěkně, řekl bych, samozřejmě to není takový grafický skvost jako Unity, ale tohle vám aspoň poběží. Zatím mi Rogue běží krásně na 60 snímků po většinu hry, takže tady není žádný problém, ani jednou mi ještě nespadnu nebo něco takového. Jsou tady nějaký ty bugy a takhle, grafický a podobně, pár glitchů, jasně. Tomu se asi nevyhneme, ale rozhodně to není žádná katastrofa a dá se to hrát celkem bez problémů, teda minimálně prozatím. Tak. No, Morrigan bychom měli mít, Morrigan by už na nás měla někde tamhle čekat, nevím ještě kde přesně, ale teď bychom tady mohli vzít ještě jednu základnu, tak zkusíme tamhle tu, akorát počkej, ono to je rozdělený podle té obtížnosti, takže oni by mi dost možná mohli nakopat prdel, tady je medium, easy, a ono to už je potom, tadyhle to bylo easy a zbytek je medium, ok, tak bychom mohli vzít tadyhle tu. Zkusíme, i když, no, ono to možná bude docela těžký, takže já si myslím, že když ono to nemůže být zase tak kurva těžký, takže tam hodíme marker a jdeme to prostě vykopat, žádný vymlouvání a okecávání, prostě tam vlítneme a rozsekáme ty skurvy syny. Potřebujeme být, aby jsme měli prosperitu, musíme mít ty ekonomické zóny, vydělat z toho tady peníze, nakoupit si nový kanóny, opravit celou Morrigan, hodit na ní nějaký ten fešnej lak, najmout novou posádku, naskladnit rum, kokaina děvky. Nějaký ten tabáček a bude všechno v pořádku. Jo, tak ta... Co pak se děje? Jo, dobrý, jenom menší sek. Tadyhle ta základna tam měla jenom jeden pičopuntník. Tadyhle tam má dokonce dva pičopuntíky, ale tak to bude v pohodě. Já myslím, že s mým skillem to samozřejmě. I když dostali jsme docela na prdel od těch sekerníků, ale to byla spíš moje zasraná neschopnost. Že jsem se tady díval na filmečky a pak, jo, tady můžeme zase něco renovovat, tak to bychom zrovna mohli, že jo? Ať se nám zvýší ten income, protože suroviny bychom určitě měli mít, co pak to tady máme hezkého. Oh yeah! Tak, kolik to bude stát? O, to je v pohodičku, to je pohodička. No! To bychom měli. Tak, income teďko máme na 750 mincí. To je docela dobrý. Za, nevím jako kolik, jak se to vlastně to, jak to tady funguje, protože jestli to je jako v Unity, že nějakých každých, já nevím, 30 minut, nebo kolik to tam bylo, možná míň dokonce, každých 20 minut, mám tam přileze. Tak, Lower Manhattan. Tady je dokonce Assassin Interception. Aha. Tady jsou i nějaký jako asasínský pokusy a vy dokonce jako vy do nich můžete zasáhnout, jelikož teďko už jsme na odvrácené straně síly luku. Přidali jsme se. A co pak tu máme? Gangstalker. No jistě, že jo, no, chápu. Stalker is nearby, bla. Počkáme, až nás odhalí a pak ho zabijeme, easy. Tak. Momentum, já tady... Yeah, British traitor, gang leader a samozřejmě vlajka, ok. Tak, koho tu tady máme? Moment, tady slyším nějakého skurvisy, než už by měl být docela blízko. Kdo pak je náš cíl v této oblasti? O je. To bysme měli. A do háje. Kde pak je? Já ho nevidím, kurva fix. Ha? Tak moment, on je sice našel, ale já jsem tak trošku nenašel jeho, jestli víte, o čem mluvím. Protože tady teďka, no jestli, že jsme v konfliktu, tak s tím se počítalo, že jo. Já přece ne, já, ačkoliv si považuji za nekonfliktního člověka, tak dřív nebo později s tomu musí dojít. Ale koho tady teda musíme zabít? Musíme najít nějakého britského zrádce? To muselo bolet. Koho pak tady máme mrtvýho? Dalšího frajera. Ale co já tady hledám ještě? Co já tady, tamhle máme cíl, tamhle máme to, co musíme odříznout, dobře, ok, to půjde. Tohle stojí, to stínem. To jo, dobře, to bylo dobrý. A výborně, skurvisiny tady. Máme dokonce plynovou masku, nebo teda máme tu roušku, se kterou můžeme vlastně to, se kterou můžeme, když on tady mrskne. A pojď sem, ty seš skurvisin.
Ty seš ale píča. Pojď, baby. No, vidíš, jo. Si myslíš, že ti teďko kouř pomůže. Shay už tady upgradeoval, jak můžeme vidět. Takže jako, ono, že tyhle ty asasínský taktiky a podobně, my je známe moc dobře na to, aby jsme právě mohli je využít proti vlastně ve svůj prostor. Co to sakra bylo? Viděli jste tu nohu, jak hodil Shayovi na záda, co? Tyhle to jsou nějaký nový jako trošku taktiky, hele. Kurva fix, hoši, vy jste asi četli moc 60 nebo 50 nebo 420 od stínu Shayi. Ne, vteřinku, jenom tady potřebuji něco propíchnout. Děkuji, ano, výborně, asistence. Šmara, co to kurva? Ty vole, já tuhle hru rozbiju dřív, než vůbec ji začnu pořádně hrát. Jak to tak vypadá? Tak, a tady máme nějakého, co to má do hajzu za... No ty vole, tak to je teda čepice toto. To si zasloužíš jedno delikátní kuchnutí, ty zasranej zrádče. No, furt, nestekejte se vy debilové, já myslím, že vy jste tady jenom jako... někdo ze školky, ale vy jste jako normálně právoplatný bojovníci, jo? Už pravděpodobně nejste. To bysme měli, odřízneme vlajku a tohle teritorium bude moje. Tyhle nový principy jsou docela pěkný, já jsem myslel, že to budou spíš jenom takový detaily, ale tohle je docela hezký s tím, že vás tady lovějí jakoby ty asasíni a ty členové toho gengu jsou tady zrádci, můžete se mixnout i do těch asasínských kontraktů a trošku je přerušit. Zajímavý, je to rozhodně zajímavý. Ano, ze střechy jsem se teleportoval dolů, kde to spálím a teď se určitě zase teleportuju nahoru. Protože můžu, jelikož teďko jsem templář, teďko máme možnosti, které ještě nikdo nikdy neviděl. Jo, yeah, parádička. Tak jo, to se rozhodně bude hodit. A ne, tak zůstáváme dole. Dobrý, tak jo, tak tím pádem je to aspoň vyřešený a nemusíme tady ještě se tady srát s nějakým skurveným snajperem nahoře. Nicméně, tohle bude pro dnešní epizodu všechno. Myslím, že jsme udělali celkem dobrý progres. Máme teda, je super vidět, že ta hra toho nabízí docela hodně, co se týče i toho nového obsahu, co se týče té herní mapy. Že to nebude jenom o tom se tady mrcat někde na moři, ale že budeme mít i pevnou půdu, pokud budeme chtít, tak se můžeme tady, řekl bych, docela dlouhou dobu pohybovat právě i tady takhle ve městě, nějaký ty možnosti zkoumat, rozhodně to vypadá zajímavě a pěkně. A hlavně se to i dobře hraje, nepadá to, myslím si, že Rogue opravdu bude, řekl bych, solidní a pokračování Assassin's Creed série. Ale ještě uvidíme. Samozřejmě je to teprve 7. epizoda. Nicméně v pravo nahoře máte Assassin's Creed Rogue playlist tlačítko, kde najdete všechny části celý této úžasné série. Samozřejmě v popisku hnedka nahoře je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole. A když to uděláte přes ten link, tak já z toho budu mít pár procent provizi, která mě opravdu hodně podpoří. A stále mě teďko v tenhle moment už tady je hodně objednávek, který mě opravdu pomáhají s tím, abych já ty videa vydával tak často a v takové kvalitě, jakou se snažím teďko momentál. Co ty zmrde zasranej? Já si myslím. Hele, slyšeli jste ten tón? Hráli to samý, co hráli, co hrajou v Dishonored, takový ten Drunken Whaler Sailor. No, to je jedno. Jinak samozřejmě teda, pokud budete kupovat něco přes X-Zone, tak přes ten link budu opravdu moc rád, je to superová podpora, díky moc. A samozřejmě v popisku ještě facebooková stránka a odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mými motivama. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku templář, i když teďko ještě nejsme oficiálně v řádu, teprve tady jako má, víme, že jsme proti asasínům, protože to je celkem jasný, ale ještě nejsme oficiálně přijmutý mezi templáře, takže my jsme teďko nějak tak trošku zachycený mezi dvěma světama a uvidíme, jak se to teďko bude dál vyvíjet. Rozhodně ta hra má moji pozornost. Předtím měla jenom moji zvědavost, ale teď má moji pozornost. Nazdar!